Podhrázský rybník se rozkládá na více než 50 hektarech v ploché krajině pod vrchem Džbány. Historie rybníka sahá až do poloviny 17. století, to znamená více než 400 let do minulosti. Po celou tu dobu rybník sloužil chovu ryb. Rybáři zde lovili kapra, lína, štíky i sunce. Kromě velkých ryb žijí v rybníce i drobné rybky, plotice nebo ouklej. Kolem rybníka jsou rákosiny tvořené orobincem úzkolistým nebo chrastící rákosovitou. Vodní plocha a velké rákosiny poskytují vhodné podmínky pro celou řadu druhů vodních ptáků. V mělké vodě loví volavka popelavá. Ptáky zde můžeme pozorovat pomocí silného dalekohledu, nejlépe z hráze. Blíže se za nimi ale nevydávejme. Při průchodu rákosinami bychom mohli poničit hnízda, která bývají ukryta velmi důkladně a nenápadně. Pro pozorování je nejlepším obdobím časné jaro, kdy se ptáci vracejí z teplých krajin, nebo podzim, kdy se houfují k odletu. Podhrázský rybník je totiž významnou zastávkou pro vodní ptáky a některé vzácné druhy zde zastihneme pouze v tomto období. Podhrázský rybník je již více než půl století vyhlášen jako přírodní rezervace. Odměnou pro ochránce přírody je pak majestátní led husy velké nebo orla mořského nad rybníkem.